Pavel Liška. Chtěl jsem ti nalít vodu, ale koukám, že jsi přinesl vlastně. No ale nalej mi klidně. Čaj. Klidně. Čaj. Otužuješ se? No léčím. Slyšíš, jak mluvím? Trošku mi odchází hlas, tak jsem si dal čaj s rumem. A neotužoval ses předtím? Neotužoval. Ne, ty to neděláš. No, nedělám, no. Tak nebo prostě zkoušel jsem to, no. A vždycky si to prostě... Zvěř se ze zážitky. Nemám prostě, tak mám jako chaloupku, kde mám prostě rybníček a nejsou tam žádný lidi, že jo, tak to člověka napadne, když svítí sluníčko krásně a je tam taková ta krusta ledová. A navíc ještě, když něco tam dělám a je mi vedro, tak si říkám, tak mohl bych tam vlíst, jako, že jo, když už mi je to vedro. Ale když tam přijdu, tak mi je hrozná zima. A ještě od té vody jde zima, jako jo. Tak... Počkej, ale víš, že se má otužovat v zimě? Já to vím. Že ti je vedro. Ale ty se ptal, tak já ti to říkám, jak to chodí. No, takže mi je zima, takže to odložím na druhý den, jo. No a pak se už blíží den odjezdu a tak ten poslední den tam vždycky vlezu, jako no. Ale dávám prostě, říkám si, že musím dát aspoň 20 vteřin, takže prostě počítám rychle, no. Za kolik to tak napočítáš, těch 20 vteřin? Já, to je vžunk. Je 20. A jdeš ven. Jo, tak to je, no. Ty vlastně ty ale říkáš, že máš takové zvláštně posunuté vnímání času. Ty jsi v loni oslavil takové jubileum, ale říkáš, že ti to ani nepřijde, že máš tak jako posunutý. Jak ty vnímáš čas? Jo, vidíš to. A to je, já to vnímám, já to mám právě hodně specifický, já to mám hodně zpomalený, ale ne úplně mentálně, jako jo. Je to vlastně zpomalený, že mi to tak plyne pomalu, takže já se vlastně teďka nacházím tak nějak jako... okolo třicítky, si myslím, jako, ale zvláštní, jo, že mi to utíká pomaleji, jako, jo, ale teda zvláštní, že tam u toho rybníčku mi to utíká rychle, no. Takže ono záleží asi na počasí, asi, no, na teplotě. No. Takže teď je 30, gratuluju, mimochodem. Jo, děkuju. Ten pár dnes jsi měl teda narozeně 31. 51, jo, takhle ty děláš randu. Jo. Já nedělám srandu. S tím jsi začal, ty jsi začal provokovat, ne. Že ti je 30. Ne, já jsem říkal, že se cítím. Jako, cítíš. Že, ale ne, jako, že bych byl jakoby, tak bitej, ale že to je prostě, že jsem takovej zbržděnej v tom životě, jako ve všem takhle. Takže to tak mám, no. To, ono to je v něčem dobrý, ale taky v něčem to je blbý, jako ve spoustě věcí. Třeba. No to nebudu tady říkat třeba, jako, že to bych zase musel jako dumat jako nějaký věci. No prostě v něčem to je fajn a v něčem to je nefajn. No. Chápu. A ty jsi to měl takový asi zajímavý od dětství. Já vím, že ty jsi začínal s básničkama, s psaním básniček, které ne. Jsi psal údajně za poslechu hudby. To jsem nezačínal, to bylo v průběhu mládí. To nebylo začátek. Jako, nebo za to jsem začínal. Ne, počkej, čemu říkáš průběh mládí? To, že jsem začínal s básničkama. Jako. No a kolik ti bylo? No bylo mě, to jsem byl už v pubertě, to mě bylo tak jako 13, 14, 15. A psal jsem jako o životě hodně. Už vím, co je to láska. Jsi psal. Už vím, že je to nenávist. A tak, jako takovýhle básně to... Pamatuješ si nějakou už? No pamatuju, ale to bych se nechlubil, protože to byla zrovna básnička na objednávku, s tou jsem vyhrál druhý místo. Táta mi pak vynadal. To bylo prostě na objednávku ve škole, že byla nějaká jako výročí, že jo, něčeho Sovětského svazu a já jsem vyhrál druhý místo, že jsem napsal... No tak někteří ten Sovětský svaz pamatují, no. Tak já vám řeknu, jo. No. A všem vás pak zatleskejte. Ale to nebylo... Ale to nebylo ze srdce, jo. To bylo, abych se jako umístil. To bylo... Já jsem, dvě holubičky světem letí. S poselstvím letí k nám. S poselstvím všech dětí. S poselstvím mír lidem dát. A teďka u vůzovky, jako mluví holubička. Já v celém světě byla a každý Maďar, Ital, Ir, ti všichni chtějí mír. A kdo zabíjením kazí nám to? Severoatlantský pakt NATO. No, tak jestli nás sleduje Russia Today, tak to možná vezmou. Jo. No táta mi řekl, že jsem vůl, no a... No ale byl jsi druhej. Byl jsem druhej, no. Bych chtěl slyšet tu, co vyhrál. To byla Komárková, to byla blbá, to úplně.
No já chápu, že ty jsi musel jít k divadlu. A to by se ale nechtělo k divadlu, pokud vím. Ty jsi tak jako nesměle ses nechal přesvědčovat, aby si dramatický kroužek začal navštěvovat. Jo, to jo, protože já jsem taková směsice zvláštní introverta a extroverta, jo. A jsem vlastně v podstatě introvert a chodili tam, že jo, kámoši, brácha tam chodil a byli tam, lákali mě na hezký holky tam, jako jo. A já jsem se styděl samozřejmě, s holkama jsem to měl ještě horší, to se stydím dodnes. A tak jsem tam šel, jako jo. Kvůli těm holkám? Kvůli těm holkám, no. Ale taky mě to divadlo zajímalo, jakoby, spíš, ale neznal jsem ho ještě, zajímalo mě. Ano. No a tam jsem se, že jo, do toho jako pak zamiloval natolik, jako jo, že jsem pak normálně chodil prostě jako furt do divadla. Já jsem byl, pak máma mi zaplatila taneční, jo, a já jsem se vždycky oblíkl, že jo, do toho obleku a byl jsem tam jednou v tom taneční. Pak jsem chodil za taneční, jo, já jsem chodil za taneční. Řekl, že jdeš do taneční a šel si do divadla? Jo, no. A kolikrát týdně? No, taneční bylo asi jednou nebo dvakrát týdně, ale v divadle jsem byl třikrát týdně, jako jo. Jsi přidával taneční hodiny v zásadě? Ne, já jsem taky někdy jsem šel třeba do hospody a místo do hospody jsem šel do divadla, no, tak prostě. Ty jsi řekl doma, že jdeš a šel si do divadla. Já jsem řekl kámošům, jako, kam jdeš, a říkám, kam jdu do hospody, no, tak přece jim nebudu říkat, že jdu do divadla. Tak to bys mě měl za mangora, no. Tak doma jsem říkal, že jdu jako do tanečních a šel jsem do divadla a kámošům jsem říkal, že jdu do hospody a šel jsem do divadla. Jo, jo, jo. A pak se to obrátilo? U tebe? Nebo měl jsi to období, kdy si herci říkají, že to je vlastně absurdní profese, tady něco předstírat, vytvořit se na jevišti? No je to divné, no je to, to mám já často a dokonce jsem, to už jsem taky někde vyprávěl, že jsem se jeden čas počurával na jevišti, jako já jsem pak, protože já jsem si vlastně, jakože... já jsem si uvědomil tu absurditu, jo, já jsem si uvědomil, že tady prostě jsme, jako, a teďka tady prostě já řeším něco tady s tímhle člověkem a povídáme si něco intimního. A tady jsou lidi, jako jste vy, a jsou potichu. Když máš štěstí, tak jsem to u lidi. A cože? Když je štěstí, tak jo, to je pravda, jo. Tak na zábradlí tam jsme vždycky měli, to je malinký divadlo. Jo, to je pravda. Takže tam byli lidi vždycky. A no, kdyby tam nebyli, to by bylo ještě divnější, ty vole. No, povídat si něco intimního s kamarádem přes lidí. No a teďka prostě my tady něco řešíme. Já si hraju na někoho, kdo nejsem. A teďka ty lidi tady jsou potichu. A my víme, že tady jsou a děláme, že tady nejsou. Oni vědějí, že my tady prostě mluvíme o něčem a vědějí, že to jenom děláme jako. A teďka prostě tady takový divný stav, jako jo. Tak mně to přišlo jakoby divný. A já jsem měl s Igorem Chmelou takovou jako jeden dialog, kdy jsme takhle byli jako vepředu na té forbíně a ty diváci byli jako řeka, jo. A my jsme takhle koukali do těch lidí a on se mě ptal, co Tereza? A já říkám, no nějak nám to neklape. A pak u jedné takové scény, když to vyrcholil, jsem já měl prostě takové jakoby, že jsem jako v jedný, to diváci to ani nepoznali, že jsem měl takový jakoby, že mi to přišlo tak směšný, že jsem si cvrkl, jako jo. Jo, jo. A stávalo se mi to prostě jako pravidelně u toho představení a pak jsem tam nosil jakoby ručník, jako v trenkách, protože mě bylo trapný, že jo, když končí představení, tak tam přijde, že jo, ty kostýmerky takhle to sbírají, jo, a tak já jsem nechtěl, aby to bylo cítit, že to je vlhký, tak jsem si tam dával ručník, jako jo. No a pak jsem... To mě nenapadlo zatím. A bylo zvláštní, že jak jsem tam měl ten ručník, jako jo, asi to nějaký jako psychosomatický, tak jsem si nikdy necvrknul, jako jo. Jo, jenom bych to zapomněl. A pak jsem si říkal, tyjo, tak už to zvládám, tak si ho tam nedám. A jak jsem si ho nedal, tak jsem si cvrkl, tyjo. To bylo prokletý představení. A pak jsi se z toho nějak dostal. Jo, asi. Pak jsem si uvědomil, že to asi prostě divadlo takhle funguje na tomhle principu. Vidíš, a zase mi to trvalo, jako jo. Ale tady to byl moment, kdy jsem si vlastně uvědomil tu absurditu, jakoby, té domluvy, jo, mezi divákem a hercem. Že to je v podstatě divný. Je to divný povolání. A ve filmu je to lepší? Ve filmu je to podobný, ale je to tak... Je to podobný, ale je to... V podstatě to samý, jo. Já zase, mě se jako zase... Tomu říkám spotřeba ručníků. Ne, tam to mám já jinak. Já mám problém u natáčení hrát jakoby naplno, když není zapnutá ta kamera, jako jo. Protože jednak mi to přijde jako nějak jako zbytečný a druhak se jakoby stydím před těma jako všema osvětlovačema a těma v profesema, který tam jsou tam spoustu lidí, kteří to mají úplně na háku, jako jenom dělají svoji práci. A mně to jenom přijde jako...
strašně nerad zkouším, jako když se nejede na ostro. No. Čiže to mi připomíná, že když jsi hrál v Pupendu, takže ty jsi tu roli toho bájného lháře tam docela jako vykecal, ne? Vyprávěl někde režisér Hřebejk, že ty jsi ho okouzlil svým půlhodinu trvajícím monologem, kde bylo všechno, včetně nějakého tvýho styku s Dagmar Havlovou až napojení na Al-Kaidu. Jo, jo, jo. A ještě, jo, tam bylo, no. A ještě jsem, no, protože já jsem měl totiž výbornou roli, jako jo. Já mám ty role štěstí, jako jo. Někdo si myslí, že ne, já si myslím, že mám štěstí. Já jsem měl totiž roli bajnýho lháře Láďu. Ano, Láďu. Ne, Láďu. Láďu, pardon. Který může vlastně vyprávět, jako vypráví hrozný hovadiny, jo. A totiž, ale já jsem přišel ten princip, jak to je, jako jo, totiž já jsem přišel na to, že vlastně ono se tomu, že já můžu říkat vlastně cokoliv, jenom to musím říkat prostě věrohodně, jo. Jenom to musím říkat prostě, že ten Láďa, že jsem to fakt stal, takže já jsem pak mohl říkat cokoliv, já jsem pak říkal, hele, pak jsem byl jako, ale za sebe už, jako, že jsem byl doma, jako, jak jsme hráli v Brně, víš, ale to už nebylo prostě jako Láďa, to jsem už byl já a říkal jsem, že jsem vyprávěl třeba kámošům, že jsem byl doma, jo, a to bylo ještě, Havel ještě nebyl nemocný, jo, a já jsem byl doma. A přijeli prostě, jako, nejdřív vystoupil Bolek a zazvonil, měl kocovinu a říkali, pojď na pivo. A já říkám, Bolku, nejdu, mě fakt je blbě. A vystoupil z těch dveří Havel a říkal, Pavle, pojďte. A já jsem říkal, Vašku, nezlobte se, fakt je mi zlé, jako, já jsem včera jako řádil dlouho a fakt mi je blbě, jako, jo. No a když takovouhle blbost vyprávíš jakoby věrohodně, jako tam se mohl vyprávět cokoliv, že jo. Tak to pak funguje, že a hlavně tu roli stvořil Šabach, že jo. Ano. To je prostě nejvděčnější věc, když prostě je bájný lhář. A podobnou vděčnou roli jsem zase měl jako úplně první. To zase myslel Dostojevský. Jo, hezky ti to napsal. A to byl, že jo, idiot. To je slavná kniha. Pozor, to je totiž jako, to je charakter, ten vtvořil ten charakter jako toho idiota, který vlastně nemá ego, který vlastně zase všechno vidí úplně čistě. Jo. A to je taky vlastně strašně jako úplně jasný jako pro toho herce ten úkol. Jo. Takže ty role jsou vlastně vypadají jako výjimečný, jako prostě, že jsou jakoby náročný, ale vlastně pro mě jsou jednodušší v tom, že oni jsou jakoby výjimečný, ty charaktery. Takže já se nemusím snažit být zas tak výjimečný, protože jsou ty role výjimečný. Jo, ty hraješ ty výjimečný role, abys nemusel hrát výjimečně. Právě, protože já bych to jako asi nedokázal. Takže jo. Díky těm prostě výjimečným rolím, který jsem já měl, jsem měl možnost prostě si zahrát i ty další, dokud se nepřišlo na to, že ty výjimečný neumím normální, jako jo. Takže to tak je. A ty si taky nějakého času říkal, že u tebe se nějak poměrně záhy přišlo na to, že tak trošku společně třeba s Markem Taclíkem šumlujete? Jo, my jsme nejhorší, no, jako... Dokonce Marek tvrdí, že chce natočit film, kde byste hráli vy dva a byl by titulkovaný. Jo. To je, no, nám prostě není moc rozumět na jevišti, no, my to máme on si myslí, že víc mě, já se teda myslím, že víc jemu, ale tak to je, no. No ale přitom ty jsi namlouval různé věci, kromě toho, že jsi daboval. Já jsem daboval vždycky jenom sám sebe, pozor, jako jo. Počkej, a co vzvuk oblak? Nějakýho zvířátka nějaký jsem, jako, no to jo. Psa, přítele, nejlepšího. Doga. Dogu, no. Jo, to jo. Já dokonce si namluvil, my se tady na to můžeme podívat, GPSku, podle který jezdí, a to byla jedna z nejpopulárnějších. Držte se vpravo a hned jen vedle si jste vpravo. Je to jedna z nejpopulárnějších GPSek. Jo. No? Jo, to jo, to jsem taky namlouval, no. Tak já nevím, kdo se odváží ti říct, že šumluješ. No to jo, tak jako, tak něco, nějaký slova zvládnu, jako, nebo takhle, ale jako, že bych daboval, jako herci dabujou, tak to jsem nedaboval nikdy. No to může přijít ještě. Nebo respektive na škole jsem dělal takový ty davový scény, jako víš to, jako když tam je komparz, tam je několik. Jo. No ale herec jsi skvělý, ale mimochodem vedle toho, ty i řídíš, já vím, že tě často tě vidět na motorce. A kdy ty jsi měl řidičák, nebo ty jezdíš prý hodně od malička, dokonce jsi nějak nelegálně jezdil v Rakousku.
Jo, člověče, to já jezdím vlastně od 9 let na motorce. Uh-huh. Já jsem jezdil závodní minikáry 10 roku. A dobře? A to bylo legálně. Blbě. Blbě. Protože tam se jezdí jako slalom, který jako musíš projet, jo. To je lepší vždycky, když schodíš plechovku, tak jsou dvě vteřiny navíc, což je strašně moc. A mě strašně bavilo jezdit rychle, takže já jsem to vždycky prostě, jako já jsem nikdy nevyhrával. Ale když se jezdilo bez plechovek jednou za rok na soustředění, jo, tak to jsem byl dobrý. Jako když byl slalom bez těch branek. No, no, že jednou udělali radost, po ní to nedělali kvůli bezpečnosti, jo, protože to má tě brzdí ten slalom. Jo, takže já jsem rád jezdil bez toho slalomu, takže já jsem v těch minikárách nebyl dobrý. Ale bavilo mě jezdit rychle, jako jo, bez toho slalomu. Takže já si na motorce jezdil od malička. Autem nás táta učil vlastně řídit, jako, jakmile jsme došáhli na ty pedály. No a pak taky, že jo, a pak jsem projel v Rakousku teda ty Alpy v 15. To bylo ještě taky... V 15. To bylo za bolševika, prostě jsme dostali vízum a táta mohl vzít jednoho z nás a protože brácha byl loni, tak vzal mě. Měli jsme škodovku, stovku, žlutou a hnedka za hranicema v Rakousku táta zastavil a řekl, pojď sem. A jsem říkal, co blbneš, tati? No, pojď, pojedeš. A já jsem to uměl už jako řídit, jako to auto, jo. Ale jako, že mě nechá v provozu, to jsem nejezdil nikdy v provozu. A tak jsem si tam sedl v 15. No a táta právě, jako, jak on neměl rád ty komunisty, jak mi pak nadal za tu básničku, že jo. Tak on, jak jsme byli na tom západě, tak on si prostě myslel, jako, že tam je svoboda a... A že by tomu policajtovi, kdyby nás zastavil, řekl, nebojte, kluk umí jezdit. Mě musí se 15, ale... A já ho hlídám, jo, tady mám prostě, držím tu furt tu páku, jo, já ho hlídám, jako, jo. Takže by mu to vysvětlil, jako, jo. No nezastavili vás naštěstí. Ne, a projel jsem celý Alpy, no, v 15 letech. A pak si spořídil motorku, i když, pokud vím, někdo mi vyprávěl, že svoji první motorku si měl velmi rád, dokud si nějak nezadřel, protože... Jo, to jo, no, tak zase to zase souvisí s tím časem, jako že některé věci neřeším a nedochází mi, tak jsem si koupil vlastně za svůj první plat. Tenkrát, to byl teda vrot idiota, jsem si koupil takovýho naháče Kawasaki 250 a zadřel jsem jí, protože jsem tam nelil volej, jo, takže to byl... To ti neřekli? To mi neřekli, no. Že se tam leje volej? To mi neřekli, ale... No jak to má potom člověk vědět, je jasný. To je správně, že mi to neřekli, že to člověk si má nějak zjistit. Jako no, a já jsem si to nezjistil, takže jsem jí zadřel a pak jsem si za velký peníze musel opravit, protože mi bylo líto jí neopravit. No a pak jsem měl takovou ale půst dlouhej, když jsem dlouho nejezdil. A pak jsem si koupil až... Zase třeba asi 20 let jsem měl takovou pauzu. A pak jsem si koupil. No ale ty jsi na motorce projel půlku světa? Zajímavé destinace. Dokonce z toho vznikly seriály, knížky. Nějak s Janem Revajem jste nějakou dobu jezdili? No, furt jezdíme. Ale byly tam nějaký krize, jsem slyšel. My máme krizovky pořád, protože jako jsme tam dlouho. My třeba na poslední cestě jsme byli ve Střední Americe. Byli jsme jenom tři. Děláme si všechno sami. Že všechno úplně, když jsme tam sami. Že jo? Takže sami natáčí. Sami. Co se směš? Oni se začali smát, jestli jenom. Já jsem přemýšlel, nad čím myslej. Sami natáčíme, že jo, i když tam máme Hinka, který je jako hlavní kameraman, ale my chceme, aby Hinek byl jeden z nás. Takže točíme všichni a jsme tam 3 měsíce v divočině, takže ty ponorky jsou, jo. I když, ale já jsem měl takový právě výborný recept na tu ponorku už v Praze, jsem ho vymyslel. Dobře. Protože jsem věděl, že přijde a říkal jsem, hoši, když přijde ponorka, tak nic se neděje, prostě se na pár dnů rozdělíme, jo. No a pak jsme byli v Guatemala a přišla ponorka. Revaj tvrdí, jako že ponorka nebyla, že jsem chtěl jenom kakao, ale není to pravda. To jsem slyšel, to někde vyprávěl. No, byla to regulární ponorka, jo. A jak se dá ponorka splést s kakaem? Prostě on tvrdí, že jsem se probudil a že jsem chtěl k snídaní kakao. Což je sice pravda. Navíc ale... Guatemala to je... Oprávněný požadavek. My jsme po dlouhý době právě projížděli takovou jako menším takovým jakoby městečkem, kde bylo zřejmé, že se dá kakao sehnat. Jako, no. Jo. To bylo evidentní. Ano. A takže tam byla šance, aby to kakao měl. Navíc jsme si ho zasloužili, protože jsme dlouho nebyli předtím v civilizaci a chtěli jsme si dát po dlouhý době dobrou snídani. Jo. A tak jsme se dohodli, jako, že tam pojedeme. Oni teda souhlasili, kluci.
A Honza prostě zastavil v první nějaký prostě, jako tam, kde viděl, prodávali nějaký housky, ale tam prostě měli jenom teplý fazole, jo, nebylo tam nic jako dobrýho, tak jsme pak jeli dál, tam byla nějaká zácpa, pak jsme jeli ještě dál a zase zastavili někde, a já jsem mu říkal, já bych jel ještě dál, jako tady přeci to je blbý. A on pak řekl, víš co, tak jeď první, jako jo. Ale on to neřekl takhle, on to prostě jako vyštěkl na mě. A já jsem říkal, Honzo, tak takhle se mu nemluv, jo. On to řekl jako samozřejmě. Když to představujeme, já to úplně vidím. Jo. Tak seď první. Jo, tak to řekl. Tak seď první ty, jako jo, já můžu křičet teďka, jo. Jo. A já jsem říkal, Honzo, takhle se mnou nemluv, jak se mnou mluvíš, jako jo. A on říkal, jak ty se mnou mluvíš, jako jo. A já jsem říkal, ale tak to je prostě ponorka, my bychom se měli rozdělit, jako jo. No, ty jsi to předpovídal v Praze. A on do dneška tvrdí, jako, že to nebyla ponorka, jako no. Že to bylo kvůli kakao. A já vím, že máte, že se chystáte dál jet. Letos má být pokračování? Jo, no... Chcete jet k Lidožroutu? Už jsme tam měli být dvakrát zpátky, ale poprvé se to přerušilo kvůli covidu, podruhý kvůli válce na Ukrajině a teďka doufáme, jsme na vrcholu příprav, že září, srpen budeme putovat a natáčet v Guatemala. Teda v Guatemala, na Papua Nová Guinea. Což zní lákavě, ale vy tam prý chcete těm Lidožrutům hrát loutkové divadlo? Jo. Ale to je zase proto, aby... Ne, aby nás nesežrali, jo. Protože... Že jim předhodíte ty dřevěný panáčky, figurky? Ne, to ne, protože oni už se za to stydí, jo. Oni už prostě vědí, že to je špatně a už to asi jako... Počkej, vědí to před nebo po? Co vědí? Ne, oni už to nedělají, oni se za to stydí, za to lidožrouství. Ale je tam jiný problém, že tam jsou jakoby kmenové války mezi sebou, že jo, a protože jedeme my tři jenom, tak máme strach prostě, aby nás neokradli, nebo aby, protože tam prostě se mydlej, tak máme strach, aby nás neokradli a hlavně, aby nám neukradli materiál natočený, kamery, to, protože to by byl průšvih. A říkali jsme si, že jak k ním proniknout, jo, tak jsme si řekli, že jim budeme hrát divadlo. A že když jim to zahrajeme, to divadlo... Tak vás nesežerou. Tak, že je to může nějakým způsobem oslovit a že pochopí, že by nás neměli sežrat, ale ani okrást. Jasně. Že to je takový komunikační jako prvek, no. Ano. Poslední přání, dáš si kakao. Chápu. Prosím, a povezeš sebou svůj skvělý vynález, nevím, pokud to někdo nezná, já sám se ho chci pořídit, tady je skvělý... takzvaný hajzlišák. Já mám velkou radost, abych vám představil můj vynález, který se právě teďka dostal do finální podoby a už je prostě hotový. A to je on. A je to velmi důležitá věc, která vám ukážu, jak funguje. A je to hotový doslova za dvě minuty 12. Jo. No a takhle to vypadá. Ty to nějak komentuj, já to budu ukázat, prkínko. No, to je vlastně prkínko, protože já vlastně, který se rozloží, jako, že jo, je to mobilní záchod vlastně, jo. A k tomu takovýhle nožičky si teda pořídí? No ale to vypadá to mnohem krásněji, fakt je to krásný kus nábytku. To smaloval ty? Ne, to jsem nemaloval já, je to prostě vymakaný, je to, jo, protože já prostě od malička jako nesnáším takový to... Takhle to potom vypadá ve finále, jo? Takhle to vypadá, no. Takhle to vypadá a takhle, jo. A je to prostě nádhera, protože, že jo, protože na záchodě spoustu časopisů National Geographic, že jo, se koukáte, ale tady to máte přímo takhle, jako jo. No. A měli to, a testovali to kluci z Buggy Racing, jako co jeli Dakar tenkrát. A ty si ho vzali na Dakar, jo. Že jsi jim to nebořil do písku. Máme krásný fotky, jak prostě sedí a tam to fičí, jo, takže můžete tady sledovat Dakar a přitom kadit, jo. A dopadly velmi dobře. No prostě pro mě, já prostě od malička nesnáším takový to kakání v přírodě, jakoby na čubku, jo. A protože to je, jasně, pro někoho ten akt jako není důležitý, ale myslím si, a dám ruku do ohně, že pro 30% populace to je prostě důležitý akt, jo, každodenní. Jo. Ano. A když jste 3 měsíce prostě takhle někde v divočině, tak já potřebuju prostě dobře se vyspat a dobře se jako... Oni chápou. Jo. Abych mohl fungovat, no. Ale to je prý nějaký jakoby dětský už jako vynález, nebo to není úplně, že to jsi nevynalezl teď nedávno. No ano, mě to napadlo už jako v dětství právě na té chalupě, jako když jsme jezdili na těch motorkách, už tam mě to napadlo, protože už tam se mi to kolikrát stalo, že jsem musel kakat v přírodě. A
Ale tam jsem si to vymyslel jenom, ale nezrealizoval. A to si ještě pamatuju, že jsem měl ještě jednu variantu, která byla polstrovaná, ale to bylo pro Husáka, jo. To byl prezident, jako jo, náš tenkrát. Na to si myslel při tým násničce. Ne, ne, to jsem nemyslel, já jsem ho neměl rád. Ty jsi měl speciálně pro tehdejšího generálního tajemníka prezidenta si měl polstrované? No to jsem vymyslel, že ten by to měl polstrovaný, jako jo. Jako jedinej. Jako jedinej, no, protože je prezident, jako jo. No, a my bychom to měli normálně jako dřevěný, a já jsem to ale nezrealizoval. A zrealizoval jsem to si to teďka až právě na tu Střední Ameriku. Včetně toho polstrování? Ne, já jsem prezident, jako. Teď to dostane pan generál, jako. No ten by to ocenil ve válečním konfliktu, pánové, moment, já si rozložím. No on je motorkář, cestovatel, takže ten dostane dárek. Prosím tě, ještě tenhle ten hajzlišák, jak ty tomu říkáš, krásný výraz, je prý pouze určen, nebo primárně pro trenkaře? Ne, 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 ne. To jsem někde četl v nějakém tím reklamním letáku. Jo, tak jako je primárně určen pro trenkaře, ale můžou ho používat i slipaři, ale to bylo... To spíš byl takový gender pro mě, jako v té době, když jsem to psal, jakoby ten návod na to, tak protože jsem měl radši trenkaře než slipaře, tak jsem chtěl poškádlit jako slipaře, ale je to i... Chci říct, že to není pro ženy? Je to i pro ženy, je to i pro ženy. Ty můžou nosit v zásadě, co chtějí. Jo, jasně, ty, vlastně pro vás to je v každém případě. Takhle u kluků to je jenom na kakání, není to na čurání, jo. Ale pro ženy to je vlastně i na to, no, i na malou stranu. A je o to velký zájem zatím? Jo, už jsme jich, tyjo, furt, už se jich prodalo asi, tyjo, 650. A furt mě píšou, jako aby se to vyrábělo dál a dál. A my už to nechceme, aby to prostě toho bylo tolik, jako jo. Ale teď jsme zase dovyrobili, ale museli dovyrobit 100 kusů, no. Protože zase kamarádi to někteří chtěli a už jsme neměli, no. A takhle my si ale taky, pozor, my si takhle vyděláváme na tu cestu, jo, natáčení, jako naši, jo. Než přijde takové prkínko, hajzlišák. Teď jsme museli zdražit, že jo, jak to je. To je jasný, že jo. Papua Nová Gvinea, no, není zadarmo. No, no. Letenky šly nahoru. No, právě, jako tak, jo. Tak kolik je prkínko? No, překličověče 1650. Nepolstrovaný. No, nepolstrovaný, no. Ale vykládaný diamantama, nebo aspoň svarovský kamínky. Ty jsi to neukázal, to je krásná práce, to je krásný nábytek, to je krásný kus nábytku, jo, který my děláme na CNCčku s kamarádama v Českých Budějovicích, fakt to vypadá hezky, jako jo. To je krásný sběratelský kousek a je jenom 650 na světě. Já to mám patentovaný, už mě psali Číňani, kteří to chtěli koupit, jako jo. Jsi to neprodal. Ne, neprodáš, správně. Víš, to mi dávali za majlat, nabízeli. Obrovský peníze, jako jo, z tou ratechu taky ty firmy. Protože jsem udělal chytře, jsem to zapatentoval, jako jo. To byla... Tak já, kdybych to prodal, tak jsem za vodou. Ale ty to neprodáš, tak ne, jsi hrdej. Tak jsem hrdej, no. Možná ještě uděláš 100 kusů, kdyby někdo měl zájem. Ty teďka už to vypadá jako, ty že se tak chystáš, že tak už uděláš Pavelička, že jo? Ne. Pavelička! No, ale kdyby někdo chtěl ještě to, tak si může objednat, ne, to prkínko? Ne, může, jasně, může. Máme stránky vadráci.com a ještě tam nějaký jsou a když tak dovyrobíme, protože my fakt potřebujeme, fakt na ten náš dokument ještě nemáme peníze, takže... Já, to je charakter, nenechá si tu cestu platit Číňanama, radši vám prodá za 17 stovek prkínka. Je to tak. Mně se to líbí, to je sympatický.